Pěvec, který se zamiloval do Mozartovy hudby, proslavil se zejména jako Don Giovanni Figaro nebo Leporello, ale jeho repertoár je mnohem širší a teď vystoupí v Praze, konkrétně 2. dubna v Rudolfínu, a to v náhradním termínu, protože měl vystupovat v říjnu, ale kvůli nemoci musel koncert odložit. Teď je naším hostem Ildebrando d'Arcangelo, slavný basbariton. Vítám vás u nás. Buongiorno. Dobrý den. Co posluchače v úterý v Rudolfinu čeká? Mám programa vastissimo da Verdi, velmi Mozart, široký. Gounod. Mozarta budu přednášet Gounoda. Bude to velmi zajímavé. Proč máte tak rád právě Mozarta? Perché è stata la prima volta che l'ho ascoltato. Když jsem ho slyšel poprvé, okamžitě jsem se do něho zamiloval. Byla to láska jako blesk z čistého nebe. Vy jste dokonce naspíval jeho árie a vydal je na CD. To není tak úplně běžné u klasických pěvců. Ma diciamo che per me questo grande amore che ho per Mozart, che pro ho cercato di láska, raggruppare in un CD znamenala, che ho interpretato, že jsem se od začátku snažil interpretovat a nahrát veškeré arie, které jsem od Mozarta nastudoval. La carriera mi ha dato e a využít vše, co mi kariéra poskytla, che ho. A zúročit tak z mozartovskou zkušenost, kterou jsem získal. A neláká vás nahrát třeba nějakou populární hudbu, protože já jsem se dočetla, že třeba ve vani si zpíváte Elvise Presleyho. Ma diciamo che sì, a volte uscire dal cliché è molto bello perché někdy je velmi pěkné vyjít z toho, na co jsme každodenně zvyklí, a zpívat si písničky, které nepředvádím na scéně, ale čas je krátký, čili já se spokojím s tím, že si pod sprchou zpívám něco jiného, než potom předvádím na scéně. Jste Ital, ale pokud jsem koukala do vašeho kalendáře, tak v Itálii se moc často neobjevujete. Čím je to? Kde zpíváte třeba nejradši, nebo proč nejste častěji třeba v La Scala? Problém v Itálii je takový, že programy se sestavují velmi rychle, zatímco v zahraničí se vše připravuje s velkým předstihem, řekněme 3 až 4 roky v předstihu. Já jezdím do míst, kde mám větší čas zaznamenat si do kalendáře předtím, než budu vystupovat. Když už jsme u té Itálie, možná začnu trošičku ekonomicky. Projevila se nějak ta ekonomická krize i na profesi basbaritonu, zpěvce? Je třeba teď těžší nebo je míň vystoupení? Ano, velká divadla některá zavřela. Problém je tento, že krize se objevuje i v kulturní oblasti. Divadla a programování divadel je velmi omezené a představení ubývá. Jsem se tím trošku chtěla dostat k tomu, že jakožto Ital byste možná nám mohl teď zhodnotit, jak vy vnímáte náladu právě ve vaší zemi. Řekněme, že je třeba jít dopředu s vášní a s důvěrou, s nadějí, že se svět vyvine k lepšímu a že nastanou lepší chvíle. Pojďme zpátky k vašemu úternímu vystoupení v Praze. Není to poprvé, co tady vystupujete. Navíc jste přijel už s několika denním předstihem. To všechno naznačuje, že se vám v Praze líbí.
Ano, nejprve jsem byl v Praze v roce 2003 na Pražském jaru. Vystupoval jsem s Donem Giovannim a velmi jsem se zamiloval do tohoto města a velmi jsem se těšil na to, že se sem vrátím. I když momentálně je trošku zima, je obtížné chodit na procházky a prohlídky města, ale je stále okouzlující. Tak jsem ráda, že se vám v Praze líbí a přeju hodně štěstí, hlavně, aby vás už žádná nemoc neohrozila před vaším vystoupením a hezký den. Grazie, speriamo di no. Děkuji a doufejme, že mě nic nepotká a přeji vám krásné Velikonoce. A krásné Velikonoce.